Aby jsme zjistili, jestli zachraňovat kapry je actually dobrý nápad, tak zavolám jednomu člověkovi, který mě to potvrdí nebo řekne nějaký detaily, který bych asi měl vědět. Ano, prosím. Tady Mariánek, zdravím. Slyšíme se? Ano. Já jenom chci zavolat, protože mám takový trošku šílený nápad a chtěl jsem se zeptat, co si o tom myslíš. Chtěl jsem, já když tady vidím ty kapry v těch kádích u těch obchodů, tak jsem si řekl, co kdyby někdo přišel, všechny je koupil a vypustil je. Jako vypustili do Vltavy, jo? Jo. Lidi to historicky dělali, ale ty ryby pohřbíš. Oni to stejně nepřežijou. Stejně to nepřežijou. Stejně to nepřežijou, no. Protože jak jsou dlouhodobě na sádkách a vlastně potřebovali většinu těch zásob tukových, který si vlastně nastřádali na přežití zimy, tak díky tomu, že vlastně rybáře vyloví a jsou na těch sádkách, tak nemají toho vegetačního období klidu a potom ta ryba je vlastně vysílená a nedá to. Jsem si tak nějak trošku myslel, ale chtěl jsem se přece jenom zeptat. Tak jo, hele, tak my teda žádný kapry asi nezachráníme. Pozdravuj rodinu, jo? Budu.